Mano, é Dagas Logzanes, que é no Twitter, o nome dele, tonta ni, o prolo da bola, o dedo, tá do que na minha, a vlastně tomto videu, to je vlastně challenge. Bohužel, to bude Muka challenge, polohroba pšeničné. Malím si tvoje ryžičku. Vlastně lepší, že... No, takže vám to v tomto challenge, je o to, že musím nabrat na lyžičku muku a musím to věc, počkejte momentíček, dám na lyžičku vodu. Tady něco. To bude možné. Něco něco stranu. Tam jako to už já vím. No tak já si myslím, že bych už mohl začat. Budu vám do toho rozprávovat. Dívejte se a těšte se na moje utopeně. Já si tady toto ježičku nemůžu, já mám fotka. Vidíte, jak je krásný kopcový. Toto si položím sem. Umr. Odpočítáváme spolu. 3, 2, 1. Já jsem na chuju, omluvám tu fakt, že na chujošku. A jo, opět jsem tu ještě zmenšil. Zmenšil chuťou zube. Dobře. Skupené muke. A jak je to zubě? Jak to vydá si všetko? Když se vám video páčilo, já budu dělat like. Jak se vám video nepáčilo, tak nedávajte dislike, píšte mi do komentáře, co mám změnit, co by se vám víc páčilo. A to je můj záver. To si k vám kláknem. A nastavím si. A majte se.